budeme môcť prísť kľudne úplne o našu identitu. Možno o naše peniaze, komplet o všetky naše dáta ako také. Ta kyberbezpečnost se týká, dá říct, úplně všeho. Od aut, přes telefony, přes nějaké zařízení doma, tak na konci je vždycky ten vztah s tím klientem a ta důvěra je naprosto fatální. Teď vlastně jsem byl konfrontován s tím, že to buď musím změnit, nebo končím. Čo je podľa teba faktor, ktorý dnes rozhoduje o tom, či biznis prežije a porastie alebo nie? Podle mě je to užitečnost a schopnost změny, adaptace. Vizionár, ktorý chránil budúcnosť, keď ostatní ešte nechránili ani prítomnosť. Kto by to bol povedal, že naozaj ochrana seba, ochrana nie fyzická, ale ochrana našich dát, kyberbezpečnosť, bude niečo, čo my ako ľudia jedného dňa budeme musieť riešiť, pretože sa môže kľudne stať, že budeme môcť, ak to chrániť nebudeme, prísť kľudne úplne o našu identitu. Možno o naše peniaze, komplet o všetky naše dáta ako také a zrazu niečo, čo sme rok zhromažďovali, možno v našom počítači, v telefóne, možno v nejakom iCloude, tak zrazu nemáme a nevieme sa k tomu dostať. A práve o tom sa budeme dnes rozprávať v našej časti Vinsoncastu s človekom, pre ktorého sú technológie, IT technológie a kyberbezpečnosť na prvom mieste. Ale nebudeme rozprávať len o tomto, budeme rozprávať o jeho ceste k úspechu, ako sa jemu podarilo vybudovať jednu z najúspešnejších spoločností v Českej republike práve na kyberbezpečnosť, kde pomáha chrániť obrovským korporáciám práve ten ich dátový kyberpriestor a dáva im istotu, že môžu tí manažeri a majitelia tých firiem v kľude spávať a hlavne, ako sa jemu z nuly podarilo vybudovať naozaj unikátnu spoločnosť s unikátnym tímom. Mojím dnešným hostom je, dámy a páni, Michal Fiala. Miško, vitaj vo Vinsoncaste. Krásný den, Andy, děkuji za pozvání a krásný den přeji posluchačům. Ďakujem veľmi pekne, že si k nám prišiel. No, tak daj trošku informáciu, čo to je tá kyberbezpečnosť? Kyberbezpečnost, ochrana dat, ochrana systému, prostě mám něco, co je pro mě cenné a chci si to uchránit, aby se k tomu nedostal někdo, kdo tomu nemá mít přístup a aby to prostě tady mohlo se mnou prezidentně existovat dalších x let. Takže je to ochrana jednoznačně. Ochrana našich telefónov, fotiek v telefóne máš na mysli? Přesně tak, je to telefon, identita, to je vlastně všechno, co je vlastně pro mě cenné, to se vlastně ta ochrana týká. Takže dneska vlastně, když tak vemu, tak ta kyberbezpečnost se týká, dá říct, úplně všeho. Od aut, přes telefony, přes nějaké zařízení doma. Je to vlastně velké téma, protože zasahuje to, jak penetrují ty technologie do všech vlastně těch jednotlivých odvětví lidského života, tak je to vlastně téma pro všechny už. Ako si sa ty dostal k tejto problematike? Já jsem člověk, který se IT věnuje víceméně od základní školy. To je koľko rokov? Wow, těžká otázka. 30 let, podle mě 30 let. 30 rokov. 30 let. Začínal jsem s nějakým jako kdyby hardwarem, hrál jsem si s počítačema. Pak mě extrémně fascinoval Linux jako operační systém, jako alternativa. No, takže se začaly první krůčky a ten Linux má k té bezpečnosti hodně blízko. Je to prostě pro ně jako velmi silná stránka. No a pak jsem zjistil, že bezpečnost je jako pilíř. Protože když má někdo provozuje něco pro něj skutečně důležitého a cenného, tak to bude chtít chránit. A ta ochrana je součástí té hry. Takže pro mě jako pro začínajícího podnikatele bylo důležité tohle si zvědomit. Měl jsem o tom nějaký názor, nějakou představu. Samozřejmě realita mě pěkně vyfackovala, ale teď si myslím, že už ten náhled už je korektní a teď se tomu prostě věnuju já s týmem a budeme to dál rozvíjet jednoznačně. Prečo si začal podnikať? Prečo si sa nezamestnal v nejakej firme a si tam nemal svoje teplé miestečko, nešiel si o 4:00 domov, ale prečo si začal podnikať? Já vlastně jsem nebyl zaměstnanec nikdy.
Já jsem vlastně začal už jako OSVČ, sám na sebe, ale to asi tím, že ta práce mě baví a chci se posouvat stále dopředu. Takže ten kontrakt s tím klientem, kdy mu řeším nějaký jeho problém a on mi dá volnou ruku a je to řešeno v podstatě nějaký vzájemný důvěře, mi extrémně vyhovuje, stále ho vlastně máme ve firmě a ten zaměstnanecký poměr něco, co mě vlastně nikdy nelákalo. Vždycky jsem těšil z toho, že jsem dával víc, než jsem musel a měl jsem z toho jednoznačně jako kdyby víc, kdybych zůstal jako zaměstnanec. Tak i ekonomicky to bylo výhodnější jednoznačně. Ako sa ti podarilo sa dostať z maličkej firmy na naozaj veľmi silnú až líderskú pozíciu v rámci Českej republiky v tom, čo robíte? Dobře vedená práce, podle mě. Jako ten základ, i když máme vlastně klienty velké korporáty, velké společnosti, tak na konci je vždycky ten vztah s tím klientem a ta důvěra je naprosto fatální. To znamená, pokud já jsem konzistentní, to, co říkám i dělám a svou práci odvádím na 100%, kde mi důvěřuje a mně se automaticky samozřejmě ty zakázky přicházejí. Jo. Když si o tom řeknou a vlastně ty věci sami jdou. Takže dobře vedená práce a jaká podle mě i vášeň pro tu práci. Jo, já mám vlastně jednou z mojí velkou vizí, nebo jako kdyby myšlenkou životní je být užitečný. To znamená dělat zítřek lepší než je dnešek a s tím tomu tak vlastně přistupuju. To znamená v rámci jako ty DNA společnosti naší Epofis IT je pomáhat klientům, dělat prostě tu službu tak, že jsme jim oporou a že když jsou s náma, tak je jim líp, než kdyby byli bez nás. Ta užitečnost je vlastně penetrována všude, kdy my pracujeme a pak vlastně z toho je takhle, to prostě ten biznis nějak rok svém roste 15-20% ročně kontinuálně, protože klienti prostě si myslím, že o tohle stojí. Tak minimálne sa vašim klientom lepšie spí, keď vedia, že ich chránite a majú ich dáta v bezpečí. To je cíl přesně vzít na sebe část jejich odpovědnosti a oni se můžou věnovat svým biznesu a mají vlastně nás za zády, protože vy se o to prostě postaráme a ty věci prostě budou fungovat. Stalo sa niekedy, že naozaj bol nejaký takýto útok na vašich klientov a bol moment, kedy ste nechápali, odkiaľ to prišlo, čo sa udialo a akým spôsobom si to ty riešil, aký postoj si zaujal, prípadne ako vieš, niektorí ľudia sa možno z toho zosypú, niektorí idú do obrovského stresu, panikária. Ako si to ty zvládol a ako sa ti toto podarilo? Alebo teda, samozrejme, ešte nepoznám odpoveď na prvú otázku, či si niečo také zažili, ale vidím z toho prikyvovania hlavy, že asi áno. Měli jsme takovou situaci, ne jednu, jo, ale jedna extrémně vynikala a bylo to vlastně těžký období, protože to bylo na začátku, kdy firma vznikla. Měli jsme nějaký ponětí o tom, jak to máme dělat, ale v podstatě u jednoho z těch klientů vlastně došlo k velmi širokému útoku. Vlastně penetrovalo se velké množství systémů a útočníci ty systémy ovládli a v podstatě já jsem zjistil, že tak, jak to dělám úplně blbě. Že vlastně, jak jsem mluvil o tom, že jsem začínal, já nevím, kolik let zpátky, tak ta evoluce mi dostala do bodu, kdy to prostě jsem věděl, že to dělám blbě. Jo? A teď vlastně jsem byl konfrontován s tím, že to buď musím změnit, nebo končím v podstatě. A já si pamatuju, jak jsem seděl v zasedací místnosti toho velkého klienta, ten mě tak kouká a říká, pane Fila, to se prostě stane, vy jste udělal chybu. Jo. Nějaký způsob jsme to nějak zvládli a teď se vy prostě poučíte, uděláte to prostě jinak, anebo prostě půjdete pryč. Jo. A já jsem vám tu teda jsem si řekl, že to prostě se postavím a že to si přebuduju. A naopak vlastně z té slabiny tehdy se stala vlastně naše jako devíza. A to teďka si to extrémně vážím, poněvadž vlastně to úplně změnilo vlastně ty silné stránky té firmy. A nyní dneska vlastně bezpečnost beru jako velmi silnou stránku po naší společnosti a dále na tom budeme prostě jako na tom budeme makat. Takže to, že jsem se zvedl a věnoval obrovský úsilí vlastně překopání těch systémů, těch mechanik, těch politik, vlastně v polu IT se mi to musí prostě předělat, tak do teďka na tom vlastně makáme. Tak to byla prostě jak kdyby obrovská životní zkušenost, chyba, ale teď ji vnímám jako extrémně pozitivně vlastně, protože ona se stala
spouštěčem vlastně toho Apoffice, ako vidíš, to je třeba ty. Takže naozaj len potvrdzuješ to, že pre mnohých úspešných ľudí ten ťažký moment Jednoznačne. bol tým najväčším štartérom alebo odrazovým mostíkom k tomu, že veľakrát vybudovali niečo veľkolepé a úžasné. A ten rozdiel bol v tom, že oni sa dokázali postaviť a zobrať to ako príležitosť na rast, aj keď to bolelo. A tí iní zase to zabalili a vzdali to a povedali si, že tak tuto končím. Přesně tak. A ono ty chvíle stále přicházejí v tom podnikání, že člověk prostě občas vyhraje, občas prohraje. Teď záleží, jako jak moc se potopil pod tou vodou už během té chyby. Takže a vždycky si říkám, že čím větší ten průšvih je, pokud není pod, jak říkám, pod tím ponorem, toho vlastně že ta loď nepotopí, tak tím člověku to umožní potom vystoupat výš, protože řekl, hele, tak tohle byl fakt mega průser. To jsme nedali. Co musíme dělat pro to, aby jsme to prostě příště zvládli. A naopak, co by musíme dělat pro to, aby se to stalo naší silnou stránkou. Protože ta moje první zkušenost v tom podnikání byla tak silná a tak změnila extrémnost té firmě, že se snažím to vždycky jako obrátit. A to podle mě to funguje úplně bezvadně. Jako. A čo tebe dáva vlastne to, že dokážeš takto kontinuálne rásť? Ako si povedal, že ročne ako firma rastiete, ja ťa poznám už nejaký ten čas, ty rastieš ako osobnosť. Vidím, že si dokonca užívaš aj tú cestu, aj tie výzvy. Ako to robíš? Alebo čo tebe pomáha, aby si sa udržoval vo flow, aby si to množstvo dát, ktoré denne spracovávaš, držíš v hlave ústále, aby, ako sa povie, že človek z toho nevyhorel. Čo tebe pomáha? Cvičíš nejako, stravuješ sa nejako, alebo čo robíš? To je podle mě taková moje životní cesta, kterou stále zdokonaluji jednoznačně. A první věc, která je pro mě extrémně důležitá, je moje rodina. Moje manželka, moje Janča, moje děti a to vlastně kdyby ten hrad, co mám doma. S tam já vlastně vycházím, tam se extrémně podporujeme a držíme si, jako kdyby jsme v podstatě jako smečka, jak já říkám. A pak jsou samozřejmě věci, které jsem časem zjistil, že musím dodržovat, aby mohl přežít, protože já vlastně u počítače sedím denně, já nevím, 6-10 hodin, jo. Někdy o víkendu to řešíme, jo. Takže potřebuju se nějakou hygienu psychickou, takže chodím denně na procházku, relaxuju u motorky, mám rád prostě jízdu na motorce, to mě naprosto vypíná. Na jednu stranu je to super v tom, že motorka je pro mě extrémně důležitá v tom, že já na ní musím být tady a teď. Když na ní jsem tady a teď, je to extrémně nebezpečný. Já si to ta motorka dá okamžitě znát, to je prostě moje kámoška. To když si sednu a teď si spolu jako bavíme na začátku, co budeme spolu dělat, tak ona mi dá okamžitě najevo, že to nejsem tady a teď. To je tak krásná zpětná vazba. Takže já na tom extrémně relaxuju, mám rád kolo, lyže. To znamená pro mě jako člověka, který pracuje v IT, je extrémně důležité ta psychická očista. Mě někde tu hlavu vypnout, odvezí do toho offline módu, do toho offline světa, tam se jako vyrelaxovat a pak se vrátit zpátky. A co extrémně jako vnímám, pro mě důležitého, jako jsem se naučil po tvém boku komunikovat. To znamená, že zjistil jsem za těch x let, že základem toho podnikání jsou vlastně vztahy. Ty vztahy jsou základem úplně všeho, ale v tom podnikání, jak vůči klukům a kolegům v týmu, tak vůči klientům, je to nejcennější, co může být. Na tom se prostě musí pracovat. A zase vracíme k té důvěře, k té konzistenci, k těm věcem, protože já jsem v pozici někoho, kdo chrání vlastně ten tým, ale chrání mi klienta. To jsou vlastně jako kdyby, a tam musí být konzistentní. Takže mě extrémně pomohlo se vzdělávání Andy u tebe. Pomáhalo mi vlastně, teďka jsem člen vlastně Diamondu, kde vlastně plno super lidí, kteří na sobě makají a sdílíme ty věci. A myslím, že pro to podnikání je extrémně důležité zapracovat na těch věcech, abych tak, jak působím, tak bych měl i konat v podstatě a být skutečně v jedné integritě a v jedné konzistenci. Ty si povedal jednu krásnu vec, že teda chodíš na prechádzky. Ale ja viem, že ty si vlastne spojil príjemné s užitočným. Áno. A čo to znamená teda to užitočné a to príjemné v tom? To má víc fází v podstatě. Pro mě je procházka forma nějaký, jak kdyby meditace nebo jak kdyby zamyšlení se. Je to samozřejmě nějaké fyzično, když se procházím, ale co pro mě má extrémně důležitý, je ten vnitřní proces, kterým si procházím. To znamená přemýšlet nad věcma. A nově vlastně se mnou chodí na procházku moje nejmladší dcera. Jo? Tereska
jo, který je vlastně 10 let a kde my si spolu povídáme. A asi to znají posluchači, ale když jste někdy na procházce, tak prostě to flow tam je a vy jste schopni pravdu úplně všechno. Takže nám to extrémně pomáhá se jako kdyby více zblížit a mít spolu ještě hezčí vztah a probereme spolu hromadu věcí. Já se dozvím hromadu věcí, ona mi věcí poví, takže to má to jako procházka, která trvá 45 minut, dělá obrovskou show, protože podle mě to je pecka naprostá, všem to doporučuju. Ale mnoho ľudí hovorí, vieš, Andy, ja prídem z roboty, veľa roboty, prídem niekedy neskoro, unavený som. Ako ty chodíš? Kedy chodíš na tie prechádzky? No, vstávám v 5:30 a pak jdeme prostě na procházku s Tereskou. To mi chceš povedať, že tvoja 10-ročná dcéra stáva 5:30, aby išla s tebou na prechádzku? Sama se na to ptá, sama to vyžaduje a vždycky dostanu vždycky jako za uši, že třeba nejdem. Jo. Ona si... A čo si je slúbil? Já právě, že já nic, ona ráda povídá. Takže na té procházce ona mě prostě vyučí díru do hlavy. Či končí nějaký chlap, čo 10-ročné dievča počúva, hej? Třeba potkáme sousedy a to nás koukají a to vy chodíte s dcerou, normálně lidi chodí se psem, ale vy chodíte s dcerou, víš, jakože je to vtipná ta situace, že nás potkávají, jak jdu s dcerkou za ruku, třeba venku je tma, jo, a já jdu prostě s dcerou na procházku. A oni mě vidí, jak vycházím, pak se vracím, koukají na mě, jak když jsme byli bez Marzu. Ale ne, je to super. Právě si to si extrémně cením, protože vlastně Tereska je teďka pro mě parťák, my se navzájem podporujeme, ona to má ráda, jo, takže to super. A čo na to hovorí tá staršia dcera? To zkouším, tak Verunka je starší, je 12 let, už je v nějakým jako startu do nějaký puberty, takže to spolu řešíme, ale nechce se jí, no. Tam je to teda čeká víc, protože to byla ranní ptáče, ta deska stávala třeba v 9 standardně, takže to se stává v 5:30, jo, to je prostě úplně nejvíc. Čakal si to? Vůbec. Čiže to je také príjemné prekvapenie pre teba. Ona v tom vidí, ráda si se mnou povídá, nebo my si povídáme spolu rádi a ví v tom i ten přesah to fyzické aktivity. Na co by chce makat a my vlastně spolu ještě potom cvičíme. Děláme kliky, dřepy, plenky děláme spolu a již se extrémně zlepšily jako kdyby koordinace těla, jakože úplně super to je. Aktivita takhle s potomkem, s dcerkou, můžu doporučit. Jo. Fantastické. Gratulujem k tomu, lebo podľa mňa o tomto by snívalo množstvo asi rodičov, keby ich deti chodili s nimi si aj zacvičiť, alebo minimálne na tú prechádzku. Takže gratulujem k takémuto úspechu. Poďme trošku možno do toho biznisu a do tej sféry, ktorou si už prešiel. Mnoho ľudí premýšľa nad tým, kde začať, ako začať. Snažia sa inšpirovať mnohými ľuďmi, ktorí tou cestou prešli a dosiahli úspech a ty vo svojom segmente si lídrom na trhu. Keby si začínal dnes od nuly, bez peňazí, kontaktov, čo by bol tvoj prvý krok? Zamyslel bych se určitě nad tím, co budu dělat, pro co mám vášeň hlavně. Protože to, co si já pamatuju na počátku svého podnikání, bylo, že jsem jako hodně jsem pracoval, hodně jsem dělal v podstatě v noci, dělal jsem víc, než jsem musel, aby dokázal tomu vesmíru, že na to mám. A myslím, že tohle se dost špatně dělá u něčeho, co je vykalkulované. Vlastně mě to zajímalo, měl jsem proto vášeň, proto IT, dělal jsem to, takže první věc určitě budu zjišťovat, co bych chtěl dělat a pro co mám vášeň. A pak by mě určitě zajímalo nějaký reálný business plán. To znamená, že jedna věc je, že mě to baví, a druhá věc, uživí mě to, bude to dělat to, co budu já chtít. Takže minimálně velikost trhu, jo, jaký produkty, za jaký ceny, konkurence, tyhle ty věci, které si dávají smysl. Já to třeba na počátku moc neudělal, že já měl obrovský štěstí v tom, že jsem se vral do IT a potom do bezpečnosti, což jsou segmenty, které extrémně jedou teďka. A teď to doháním, ale reálně. Já to teďka doháním po těch 10 letech v té firmě. Dělám produktové listy, dělám případové studie pro klienty, řeším marketing, řeším obchod. Protože teďka ta firma jela jako na té vlně toho nadšení a toho přístupu. Jenže ten tým už má nějaký počet jako lidí a mě už vlastně potřebuju začít počítat, potřebuju predikovat, potřebuju v tom nějaký řád. Takže do toho přichází ty systémy. Otázkou je samozřejmě, kdybych to měl na začátku, to už nikdo nezjistí, ale jsem rád, že firmě se daří a že jsem schopný na tom pracovat teď.
Takže určitě tyhle ty věci vášeň a plus nějakou rácio do toho dát a přizvat si třeba i nějakého podnikatele, kterému třeba já zlížím, jestli by byl třeba ochoten se mnou to pobavit, jako mentoring udělat, to by určitě dávalo smysl. To vlastne aj robíš dnes. Jo, určitě. Čiže vlastne na tom začiatku to bola taká tá vášeň Áno, a to, áno. že si mal pre tú problematiku určitým spôsobom to nadšenie, to porozumenie a určitým spôsobom aj takéto šťastie, že si bol v správnom čase na správnom mieste áno. s nejakým správnym, alebo teda našiel si tú dieru na trhu a si sa toho chopil a využil si to. A dnes vlastne ako keby doháňaš tie manažerské veci, ktoré väčšina ľudí si povie, OK, toto by malo byť na začiatku, mal byť plány, checklisty, presná stratégia, všetko a ty si to spravil opačne a si dôkazom toho, že to aj opačne funguje. Sú tam samozřejmě nějaký bolesti teďka, který jako zjišťujeme, protože cenotvorba, jako kdyby počítání nákladovosti, že jo, ziskovost toho produktu, to jsou věci, které se prostě řešily jakože jak vedlejším způsobem a ty nás to jako dohání samozřejmě, ale je to řešitelný. Aká chyba z minulosti ťa v podnikaní tak najviac naučila? Bolo to, o čom si už hovoril, alebo je tam ešte niečo iné? Tahle byla velmi silná spolu toho technického, jako kdyby spolu toho produktu. No a myslím si, že na počátku vnímám jako kdyby negativně, ale myslím, že dost jsem si zkomplikoval cestu tím, že jsem se dost uzavíral. Jo, jakože jsem netvořil ty vztahy, že jsem ty věci řešil sám na sebe. Že v tom týmu jsem prostě ty věci nedelegoval, jo, nebyl třeba ten tým, jako ani moc nebyl, ale pořád jsem si to držel jako pro sebe, křečovitě. A ona ta síla vlastně v té společnosti je v tom týmu, v tom kolektivu, v těch kolezích, kteří vás podrží, protože víc lidí, víc ví, víc vidí, jo, a teďka to vlastně doháníme, no. Teď to doháníme, pro mě velkou výzvou prostě ty věci delegovat, protože mám velký jako někdy až jsem chtěl být moc pinklich, takže jo, a to je evoluce prostě. Aké 3 zručnosti považuješ za absolútne kľúčové, ak chce niekto vybudovať bohatstvo? Taková záľudná otázka. Pokud se bavíme o bohatství jako o penězích, jakože chci být, jako mám to materiálno, když to tak řeknu, tak si myslím pro toho podnikatele, jak to vnímáme, je důležité se rychle zorientovat v situaci, rychle se rozhodnout a mít prostě odvahu konat, i když mám prostě strach. Jo. To si myslím, jsou zásadní věci. A pak se tomu přidávají samozřejmě ty věci jako komunikace, protože jako schopnost zvládat jako stresové situace, vykomunikovat to tak, jo, nějak to odprezentovat ty své věci, je extrémně silná. A v těch jednáních je to nezaplacení. Umět se zorientovat, nebrat si ty věci osobně a přistupit tomu racionálně, v klidu to vykomunikovat s tím klientem nebo s kolegy, jo, to je extrémně cenný. A tomu se vlastně já se učím až teďka v podstatě, jo, takže na tom pracujeme vlastne spolu taký, Andy, jo. A ja teraz teda nadviažem na tú otázku o tom bohatstve. Čo teda pre teba znamená to skutočné bohatstvo? No, každý z nás má nějaký hodnoty, něco na čemu záleží v životě. A podle mě bohatý člověk je ten, který je schopen to naplnit, ty své hodnoty. Prostě pro mě peníze jsou důležitý jednoznačně. Pro život člověk potřebuje, aby dosáhne nějakého statusu, tak potom už vlastně jsou to asi o jiných věcech. Takže třeba pro mě bohatství je to, že jsem užitečný ve svém životě, extrémně důležitý. Mám nějakou svobodu, protože podnikám. Mám kolem sebe super rodinu, super děti, super přítelkyni, manželku a kolegy. Jo, takže jako ta sounáležitost, mít to s kým sdílet, těšit se z toho a posouvat ty věci stále dál. Ta challenge, to je v podstatě ten proces, na tomto krásný. Áno, poznám ťa ako človeka, ktorý je hodnotový človek a ono to aj vyžaruje presne z toho, čo si povedal, že pri budovaní vzťahu s klientom naozaj dávaš si veľký dôraz na to a ten vzťah, na tú dôveru, aby sa to prehlbovalo viac a viac a mal tam ten klient aj to bezpečie ľudské, ale aj to bezpečie samozrejme ochrany tých dát ako takých. A taktiež si spomenul, že chodíš s tou tvojou dcérou na tie prechádzky a možno ste už túto tému aj preberali a
možno ešte nie, možno to bude len inšpirácia, ale čo by si teda naučil tvoje dieťa, tvoje dcéry alebo tvoju dcéru o peniazoch a prípadne o biznise ako takú prvú vec, keby oni chceli začať podnikať? Já vnímám peníze jako výsledek tvé činnosti, tvé práce. To znamená, pokud já mám odvahu začít podnikat, začnu dělat něco, co mi dává smysl a má to tu hodnotu pro toho klienta a dělám to fakt dobře. To znamená, že jsem v tom jako fakt dobrý. Tak ty peníze prostě přijdou. Jo, o tom jsem přesvědčený. A teď jde samozřejmě o to, co mi dělá teď se vracíme zpátky vlastně k té otázce, na co se zaměřit, ale jsem o tom přesně, a tohle říkám i mým holkám doma, co vás baví, co byste chtěli dělat, buďte v to prostě jedničky a věřte tomu, že prostě ty peníze prostě přijdou. Ale ty první dáte a pak dostanete. Já nevím, to podle mě naopak. A já to měl úplně stejně. A na začátku taky to prostě bylo, prostě jsem jako pracoval si myslím, že dost, ale prostě pak to přišlo. Pak jsem začal se sklízet a to kolečko se roztočilo, ta sněhová kole se prostě pustila z toho kopce a teď prostě jako udržujeme. Jedeme na těch principech a funguje to podle mě. Takže tohle určitě bych vzkázal svým dětem. A potom podnikání obecně já vnímám jako podnikatele. Já si vážím podnikatelům, pro mě jsou to lidi, kteří mějí odvahu makat na něčem, co jim dává smysl, převzít tu odpovědnost a jít prostě do té akce, i když vlastně ty nevíš, co bude. A já to vlastně pocituju, obzvlášť třeba dneska v té Evropě, která je extrémně přeregulovaná, je tady hromada věcí, které člověku mění relativně rychle podmínky na trhu, tak v podstatě ty nemáš jistotu vůbec v ničem. Neustále jako tam máš nějaké riziko, do kterého musíš jít, ale jak se musíš rozhodovat. Takže v tom jsou podle mě podnikatelé, si jich vážím, poněvadž se musí nějak rozhodovat do nějakého rizika, mají za sebou nějaký jako tým, jo, jako je to podle mě pilíř té ekonomiky a všem jako držím palce, pokud chtějí začít podnikat, aby se do toho pustili a měli nějakou vizi a začal jsem na tom prostě začal realizovat. Predstav si, že už máš všetko. Máš peniaze, máš čas, máš slobodu. Čomu by si sa venoval, keby si teda už nemusel nikdy pracovat pre peniaze? Asi bych někde vařil párky. Ne, to je vážně. Takhle, pro mě, já jsem to říkal, už pro mě jako velmi důležité být v životě užitečný. Je to pro mě jako vysoká hodnota, to znamená, já bych to nasměroval, tu energii svoji tím směrem. To znamená, že a vzhledem tomu, že mám vášeň pro IT, ale mám rád motory. Mám rád prostě motorky, mám rád auta. Jo, takže, ale i vařím. Takže proto jsem mluvil o těch párcích. Takže bych to nasměroval tím směrem. No. Je to spojený s tím, že podle mě není to potom ani až tak o té samotné činnosti, jako co to já uvnitř mě, jaký z toho mám pocit. Takže já vždycky, když pomůžu klientovi, nebo ty věci v podstatě dostaneme do stavu, kdy on je s tou situací spokojený, jsme to vyřešili a má z toho radost, tak mě to dělá obrovskou radost potom. To je jako to obrovský hnací motor za mě. A jedno, jestli je to v tom, jestli dělá, prostě jsem kuchař, nebo jsem ajťák, nebo jsem bezpečák, nebo já nevím, co děláme, to asi úplně jedno. Takže vlastne ty hodne holduješ koníkom pod kapotou, hej? Ale ano. Niekedy koníky vozíte aj za autom ano. A máte aj iné koníky, je tak? Je tak. Vlastně moje drahá žena Janička je od malička milovní koní, takže máme nějaký koník jako živý, chlupatý. Jedna víceméně každá z děvčat u nás v rodině má jednoho koně. A abych já pořád nekafral, žádného nemám, tak jsem si pořídil ty plechový. Takže jako já jsem zastánce té staré školy, takže vlastně mám v garáži starého bavoráka, 20letýho 6 atmosféra, zadokolka, manuálu, taková ta klasika, to mi dělá obrovskou radost. Jako vždycky do toho sednu, tak si říkám, tohle je super auto. Všechno tlačítkový, žádný obrazovky, nic. Je to veľká radosť pro mňa. Na tej motorke si povedal, že potrebuješ byť naozaj tu a teraz, pretože to aj tamto bezpečie je extrémne dôležité, čo musím naozaj pripravený a obozretný a predvídať. Ako pracuješ ty s nejakým strachom a prípadne neistotou
v tvojom živote, prípadne v biznise, alebo máš vlastne vôbec ešte takéto momenty? Jasné, vlastně je to kontinuální věc. A ty mi v tom celkem dost pomáháš, ty jsme to spolu probírali několikrát. Je to v podstatě o tom, kam ten reflektor namířím a na co nasvítím. Takže každá ta věc, člověk má strach z nějaký věci nebo má obavy, ale je to základě nějakých svých vnitřních pocitů, nějakého svého stavu. A teď samozřejmě já jsem schopen se na to podívat z té negativní stránky, které se bojím, ale jsem schopen to i otočit. Dát to na to pozitivní. Dám příklad, pro mě třeba typický. Mám prostě setkání obchodní s nějakým šéfem IT, nějaké velké korporátní společnosti. Co je typický člověk, který má relativně vysokou moc, je vzdělaný, má přehled, jo, prostě, a já si říkám v hlavě, OK, tak já teďka budu hovořit hodinu prostě člověkem, budu mít dostatečné znalosti, budu schopen na všechno odpovídat, máme dostatečně dobrý produkt, jo. Jako, začnu si ptát ty otázky a sám z tebe brutálně znervózním. To je jedna stránka, anebo to udělám naopak, řeknu si, OK, Michale, je tady prostě IT manažer, a víš, že máme v portfoliu prostě podobné společnosti, lidi klienti jsou s náma spokojení, dodáme službu a ty víš na základě zpětné vazby od nich, že jim reálně pomáháme. Pojďme pomoct i této firmě. Ty víš, že když si nás najmou, že jim reálně pomůžeš a jim se bude líp fungovat. Pojď jim zlepšit ten život. A když to udělám, okamžitě se mi vlastně otočí hlava a na tom jednání potom vystupuji vlastně jako nějaký partner, někdo jim se pomoct, což mi extrémně pomáhá. Takže je to, jak říkáš, mám strach, je to kontinuálně vlastně, mám obavy, ale snažím se na ty věci dívat z pozitivní stránky. A to funguje podľa mňa bezvadne. Absolútne si to fantasticky povedal, to, na čo nasvietiš tú pozornosť. Tá biochémia v tom našom tele sa k tomu prispôsobí a presne spôsobí tú emocionalitu, alebo tie pocity, alebo to, ako sa v danom momente cítime. A buď sa cítime krásne ako partner, alebo proti mne teraz sedí protivník a ja ho musím zdolať, ja musím nad ním vyhrať a v podstate sa pripravujem ako keby na ten súboj a oveľa ťažšie sa mi potom dospieva k nejakej dohode alebo spolupráci, pretože je to nie spolupráca, ale je to boj, alebo teda ja vyhrám. Tak, třeba nabídnout tomu klientovi nějaké věci navíc, udělat nějaký třeba testovací období, proof of concept. Ty věci všechny pomáhají vlastně, aby klient měl možnost se do toho víc dostat, pochopil tu věc, rozuměl mu a chytej tomu porozumí a zjistí, že to má reální benefity pro ně a nejde do rizika, protože tam nemá nějaký závazek a podobné věci, tak to prostě funguje. To si myslím, že ono to... Jenom se na to pojat spolu toho klienta, jak on to třeba vnímá a říct, co by jim pomohlo, abych se mohl rozhodnout. Jo, potřebuji si to vyzkoušet. OK, ale já nechci nějakého nájmu, já to chci jen vyzkoušet nezávazně. OK, tak pojďme do toho, pojďme mu tu ruku podat. Takže hľadaš tie cesty, ako tak, aj tú neistotu meniť na istotu, aj svoju, ale aj toho svojho klienta. Áno, absolútne úžasné. Predstav si, že máš obmedzený rozpočet 10 000 eur a do čoho by si ho investoval alebo vložil, aby si ho v čo najkratšom čase nejakým spôsobom znásobil? To je jasný přece, ne? Bitcoiny ne? Ne, já si legraci. Ale já nejsem zastánce těch jako rychlých investic. Já to mám tak, že malými kroky k velkým cílům. Co mě si myslím extrémně pomohlo, je komunita lidí. Jakože být součástí nějakého procesu, na sobě lidi makají, pomáhají si navzájem a stoupají společně. A investovat do sebe samotného. Proto, co mám v hlavě, já nebo tým, to je jedno prostě jako to sovětská vám nikdo neveme, a posunout se dál v oblasti porozumění lidí, vztahů, řešení jako nějakých krizových situací, těch nezaplacení. Jako je to fakt jako velmi silné. Takže já bych těch 10 000 prostě investoval do sebe a do vzdělání, které mi dává prostě smysl. A toto, ako ťa poznám, ty systematicky robíš aj so svojou manželkou. Koľko to je rokov, čo sa takto systematicky vzdelávate? Jo, to podle mě 5 až 10. Jo, to myslím, že jako Viac? Ještě víc, myslím, že v 2016 ste boli na prvom. A ono se zvyšuje jako laťka té angažovanosti, bych tak řekl. Že v začátku to byly nějaký obyčejný tréninky, říkáš, že aha, no, nějak to řešíš, ale až a pomalu se člověk dostává hloubš,
až potom veme tu odvahu a udělá ty větší kroky, že jo, a pak to začne přicházet, no, takže... Ja si pamätám na jeden náš rozhovor kedysi, a to bol jeden mastermind, čo sme mali spolu, a si tedy hovoril, že ideš na nejaké prvé jednanie s nejakým veľkým klientom, čo bolo úplne násobok toho, čo ste mali štandard. A si pamätám na také tie otázky, takú tú neistotu, obavu. A dneska, keď sa spolu rozprávame, tak to je že už normálny štandard. Hej? Že to bol ešte maličký klient oproti tomu, čo je v podstate v súčasnosti. No je to, hlavně když se na to zpětně zamyslím, jaké to vlastně bylo tehdy to setkání, tak vedl bych úplně jinak, jako jednoznačně, jako kdyby to setkání a je to škola, prostě to evoluce. Takže pamatuju, jsme to hodně řešili. Mimochodem ten klient je stál naším klientem, jednoznačně. Ale vidíš, aj keď si to riešil tak, ako si to riešil, a dnes by si to riešil inak, aj tak ten klient je spokojný a stal vašim klientom. A je to len skvelá práca toho, že naozaj kontinuálne na sebe pracuješ a sa snažíš tie hodnoty implementovať a jednak do svojho života, ale aj do svojho biznisu a prinášať ich aj vlastne vašim klientom. A to len je dôkazom toho, že dokazujete aj napriek rôznym výkyvom trhu vy kontinuálne rásť a napredovať. A to je len dôkazom naozaj skvelej práce a skvelých ľudí za tým. Gratulujem. Děkuju. Tak je to tým, prostě tým lidí, kontinuálně sobě makat, řešit ty problémy, jak přijdou, tak to prostě zpracovat, jít dál. To je základ. No. Ak by si mal dať takú jednu jedinú radu svojmu 20-ročnému ja o peniazoch a o biznise, aká by to bola? 20-roční Michal. Buduj vztahy jednoznačně. Tak buď otevřený, komunikuj svoje potřeby, jo, ptej se. Jo, protože myslím si, že já třeba se s tím velkou výzvu, že jsem si nechtěl nechat pomoct. Takže a je to ono jako se svěřit, říct to těm ostatním lidem a nechat třeba i ostatním za to řešení. To je taky velká věc. Nechat prostě vyniknout ostatní lidi kolem sebe, ten tým, kterým já se stále učím, takže podle mě vztahy jsou základ a je potřeba prostě budovat. Keby si mal menovať jednu vec, ktorá dnes robí z priemerného podnikateľa výnimočného, čo by to bolo? Čeká z jednu? Jednu. Tak dve, pokiaľ prvá sú vzťahy. To znamená z priemerného výnimočného. Já osobně si extrémně vážím lidí, kteří mají přehled a lehkost. To znamená, jsou to lidi, kteří mají vysoký stupeň energie a dají cestu. Mají takový ten přehled, to mám extrémně rád, ty lidi. Takže taková ta lehkost, no, taková ty lidi, co mají prostě v sobě tu vysokou stupeň energie, berou to s humorem, ale když jde do tujího, takhle přepnou a jede, tak to mám hrozně rád. Jako to je jako nějaký můj vzor, tam se třeba chtěl dopracovat. Jo, ja si myslím, že si veľmi blízko. Ďakujem. Si prešiel obrovský kus cesty a naozaj gratulujem k tomu. Čo je podľa teba faktor, ktorý dnes rozhoduje o tom, či biznis prežije a porastie alebo nie? Podle mě je to užitečnost a schopnost změny. Adaptace. Jo. Ta užitečnost tady, to je ryze praktické, prostě v době, kdy třeba není až tak moc peněz, tak lidi vždycky váží to, do čeho půjdou, do čeho nepůjdou. A pokud to pro ně má tu přidanou hodnotu a nedovedou bez toho žít z nějakého důvodu, tak prostě zůstáváš. No a potom ta adaptabilita nebo ta schopnost se adaptovat vychází prostě z toho rychlosti té světa. Ty věci se neustále mění, podmínky se mění a do Virginie bude prostě stát za svým, nemá podle mě šanci přežít, to nejde dneska. Ako dnes si dať pozor na to, aby nás AI neovládla? Aby som naozaj vedel, že rozprávam so skutočným myškom a nie s nejakým hologramom alebo s imagináciou. Máš na to ty nejakým, alebo premýšľal si niekedy nad tým, keďže já myslím, že dennodenne riešiš tu kyberbezpečnosť a podle mě těžce podle mě jako dost obtížné poznat aktuálně fikci od reality.
v rámci nějakého generovaného obsahu. A AI je brutálně daleko a podle mě nás čeká velmi zajímavý období, protože veškerý obsah vlastně v médiích a všude bude podroben jako velký zkoušce. AI prostě velmi dramatickým způsobem mění hru, takže já to vnímám tak, že je potřeba prostě použít víc zdrojů. No. Prostě buď vůči tomu kritický, udělat si nějakou syntézu těch zdrojů a říct si prostě, jestli to dává smysl nebo ne. Ale jako dogmaticky věřit jednomu zdroji, takhle je to správně, je podle mě velmi rizikový. A čo by som ja ako človek mohol urobiť? Možno sa na to pripraviť, aby som nebol prekvapený, alebo som pripravený. Keďže ide tá doba AI. Ako sa ty ako odborník na to pozeráš? Otevřená hlava a nějaká edukace, podle mě. Jako držet si ty informace, vidět, jako co je aktuálně k dispozici, jaké jsou benefity, jaké jsou prostě jako kdyby negativa a pracovat s tím. No. Jako nejde o to znát tu technologii na 100%, to vůbec nejde. Že? Jde o to, jak jsme se to spolu bavili, být si vědom těch kladů, být si vědom záporů, dát si na ně pozor a začít to prostě používat. No. Ďakujem veľmi pekne. Mám tu teraz pre teba takú rýchlu časť, volá sa This or That a taký, že Rapid Fire. To znamená, budem ti dávať dve možnosti a tvojou úlohou bude vybrať si jednu z nich a potom pri Rapid Fire odpovedať tak čo najrýchlejšie, ako to ty vnímaš pre tento okamih. OK? Pripravený? OK. Trošku sa zabavíme. Dobře. Tak. Radšej 100% malého biznisu alebo 10% miliardovej firmy? 100% malého. Budovať firmu pomaly a stabilne alebo rýchlo a riskantne? Pomalu a stabilne. Investovať do nehnuteľnosti alebo do startupov? Do startupu. Radšej skvelý produkt alebo skvelý marketing? Skvelý produkt. Podnikať sám alebo v tíme? V týmu. Takže sme si vybrali a teraz ideme na Rapid Fire, dobre? Najlepšia rada o peniazoch, akú si kedy dostal? Peníze sú důsledek tvojí práce. Najväčšia chyba, ktorá ťa stala najviac peňazí? Alebo veľa peňazí? O tom jsme spolu už hovořili. To znamená, to je ten profesní, jak se říká, fuck up, v podstatě, který ale byla chyba a na druhou stranu bylo to moje největší výhra. Kniha, ktorá ti zmenila pohľad na biznis a život? Tamhle je, jak dobré firmy udělat skvělou, kde jsem pochopil, že úzká specializace je cesta. Ak by si dnes začínal od nuly, prvý krok, ktorý by si spravil? Řešil bych, o kterou zeď mám opřít ten svůj žebřík. To znamená, co budu dělat, po co mám vášeň a business plán. Jedna veta, ktorú by si odkázal začínajúcim podnikateľom? Podnikatelé jsou super, moc si jich vážím a mějte odvahu realizovat svoji vizi a je to do akce. Michal, veľmi pekne ti ďakujem, že si bol hosťom Vinsoncastu, že sa podelil o tvoje pohľady, o tvoje skúsenosti, o tvoju cestu životom. Ďakujem veľmi pekne. Já také děkuji, bylo to moc příjemné povídání, děkuji Andy a přeju posluchačům a budoucím podnikatelům, ať jdou do akce. A ďakujem vám všetkým, ak ste tento Vinsoncast s Michalom Fialom dopozerali až do tohto momentu. Verím, že tam bolo množstvo inšpirácie pre vás. Možno niečo z toho vás naozaj tak zaujalo, také aha vás vytvorilo. Podielte sa oň v komentároch a možno inšpirujete niekoho, aby si tento podcast pozrel celý aj on. Ďakujem, že ste sledovali až doteraz.